deja vu. Tě peru lidi, jak se daří? Dneska to bude ostrý. Dneska mám chuť si zariskovat. Ne, to nesmím. Komár lidi. Zkus se nesmát numero uno teď. Co to je? Co to je zač? What the fuck? To chci. What the... Ne! Nesmál jsem se. Chápu, co chce říct. Vím, co tě myslí. To musí být strašně se tvůj tej situace jako odsnout prostě, že se děje tohleto venku. Aspoň něčím je ta Česká republika pozitivní. To si děláš prd. Hey, Billy. Hey, Ron. Hey, Billy. Hey, Ron. To je prostě benzín. Co to vůbec je? Jak se mu to povedlo? What the fuck? To je šílený. Co to je to? Jaký setup? Chtěl by být soused tuhle toho týpka, no to by bylo super. Kámo, to je šílený, co dokáže ten zvuk. Žlutej dolárek, bílej, to tam asi nedám, no. To fuck, co to je za zvuk? Máte někdo doma rpuchu? Tohle dělají, co to je, to rpucha? To dělají normálně žáby. Jste v pohodě? Ukáž, vape trick? Jak mu ještě vyletí ten kouř, ten zbytek toho kouře z pusy. Adam. Co to bylo? Adam. Ten děda. Co děda? Křičí na vejce. Zatím jsem se ani nezasmál. Zatím, co vy? Už jste se zasmáli? Je to challenge. Ten týpek začal padlovat. Smokinka. To nebylo vtipný. Ne. Chudá pes. Kámo, what the fuck? Jak se asi musí cítit? Jo. Real shit for y'all. Y'all motherfuckers been waiting a long time for this motherfucker. Mega faggot. Mega faggot. Mega faggot. Fakt mě zajímala ta backstory tu toho. Z čeho to vůbec je vytažen tohle. Pamatujete si? To je Ice Bucket Challenge. To je taky strašně starý. What the fuck? Yikes. To si děláš? Ne, halo, to se nestalo. Kámo, chudák, ten týpek, ještě někde ještě spadne do tra... Tam spadne ještě do kanálu, no co to je? Thunder! To není vůbec stifný, já nebudu s tomu směju. Vy se tomu tak jasnějete, ale že jo? Co to je? To mi trochu připomíná na můj starý kanál, když jsem se snažil něco natočit. No i teďko někdy. Video. To dělá jenom prostě nedávání fuck. Jak jenom jde prostě, ne? Nic prostě, jenom to zvyklý. Jesus is a brand. Ježíš je značka.
Jesus is a brand. Se asi, když to říká paní, tak to bude pravda. Co to je velká bowlingová koule. Ne, neublíží tomu dítěti. Prosím, on to na ně pošle, ne? On to na ně pošle? You know what? I'm about to say it. Okay. I don't care that you broke your elbow. Co? Ten týpek nejvíc seriózně, jakože víš co? Řeknu to. Je to řeknu. Řekni to. Řeknu to. Je mi jedno, že jsi zlomila loket. Jo, dobrý překlad. I don't care that you broke your elbow. Ha? Tohle to si pamatuju dokonce ještě z manuálu od Nejfejka, tak 7 let starý, je to možný? Taky se taky si to pamatuje, tedy tak to napište do komentářů. Station A? Co to je Station A? To je nějaký úřad tam u nich? Dejavu! To si děláš prdel. No, to si děláš prdel, no. A co teďko uděláš, ale víš co? What the fuck, co to vůbec je za to? Tam se smí parkovat prostě. Tam není ani žádná zábrana. Jak kdyby to chtěli, aby tam ty auta padaly do té řeky. What the fuck? Odejde prostě, no. Taky, já nevím, co bych udělal. Co byste udělali vy? Fuck it, jedem pryč, man. Linda Carson, ABC 7, would you not eat my pants? Interview u kos, to chceš. Nejedla bys mi prosím tě moje kalhoty, to koza chilluje nejvíc. Slenderman. Slenderman in real life. Remy 6. Speak. Fuck! To je tak zlý, takový malý roztamilý husky. Co prostě s ním dokáže udělat internet a mýmy. Speak. Fuck! Good boy. Good boy. Vytvořil největší fungující, prdící taštičku, prostě takovýto prdítko na světě. Kvalitně strávený čas a úsilí. Pokaždý se něco povede prostě. Když dostaneš šedičku z testu, který musíme znat, že dostaneš totální shit. I got the goddamn anime on my side! Deja vu! Nice! Ale aspoň zachránil ten skateboard. Udělal to pro dobrou věc, udělal to pro skateboard. Ukáž, live koncert. To bolelo. Nego, prostě ten pes chce jenom tak chillovat, vole, ty s ním přijdeš, nevím, se to je nafukovacím nebo pěnovou rukou a strčíš do něj. Teď to je jasný, jak zareaguje. America is great because America is good. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. You mess with the crab or you get the stubble. Kurá, kočka. Mě by zajímalo, jestli je vyděšená, nebo si to užívá. Kámo, nejvíc spokojená. Taky bych chtěl být takhle spokojený jenom z toho, že dostanu čepec se srdíčkama. Ok, já jsem vydal trochu baru zpátky, nevypadá moc spokojený. Co je s tou kočkou? Co dělá? Co dělá, to nemůže dopadnout dobře prostě. Se rozseká. Man! Dance.
tím tanečkem bychom to mohli zakončit dnešní zkus se nesma. Smajli jste se nebo neprohráli jste nebo vyhráli jste tuhle tu challenge. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte lajkovat, sdílet, odebírat tuhle ten kanál, aby vám neušlo žádný další video. Já se budu na vás těšit příště. Doufám, že to nebylo moc cringe. Brzo. Naskole!